Ahoj všichni a dobré ráno. Dneska je, já jsem chtěla říct, že je pondělí, dneska je pátek ráno a já nemám školu, takže dneska jsem se domluvila s Pavlínou, jdeme na snídaní, je 9 hodin, sraz máme v 9:30, takže bych měla běžet za chvilku, ale říkala jsem si, že vám ještě ukážu aspoň svůj outfit, je hodně teda jednoduchý. Mám tuhle tu sukni z H&M, svetřík z Topshopu, náramek Pandora a hodinky Michael Kors. A to je tak nějak všechno. Ještě si vemu kabát a boty. A možná ho vyfotíme, i když ale už jste tenhle outfit stejně viděli. Tak jo, tak se uvidíme. Jdeme domů i šále kávy, takže tam. Pa, pa. Já už jsem doma, byla jsem s Pavlínou na snídaní, akorát jsme to trochu protáhli. Takže teďka už je 2:45 jsou, takže to. Máme ještě dneska hodně práce s Nikčou, chceme natočit dvě videa. Jedno uděláme asi jak na DIY hrníčky, druhý jak na... jak na vánoční dekorace. A ještě musím udělat třetí video a to je Frozen banán. Ale když se koukáte na tohle, tak všechny ty videa... Nebo ne všechny, asi vánoční dekorace ještě ne, ale všechny ty ostatní už jsou asi dávno na YouTube, tak se můžete podívat a večer jdeme ještě bruslit, tak to se těšíme. Tak jo, tak já se loučím a jdu pracovat. Tak a právě pro vás natáčíme tipy na vánoční dárečky, které si můžete vyrobit sami. Tyhle ty krásné hrnečky, které Lucka právě tady vyrábí. Jak to jde, Luci? Jde to skvěle, ale... Možná je vidět, že jsem se s tím zase tolik nepárala. Náhodou se ti to hrozně páralo. Takže mohlo to být asi lepší, vypadá to jak z první třídy. Hrnečky jsou v troubě, už se nám pečou a tady si jdu vařit kukuřici, protože sice je 3:30, ale ještě jsem neměla oběd, už tady mám rejži, takže si udělám rejži s kukuřicí a s tuňákem. Lichotivý záběr ze spoda. Okej, a před tebou. Sypu kukuřici, to je další díl, vaříme s Luckou, jo? Uvařte si rýži. Uvařte si kukuřici, uvařte si hodně kukuřice, protože kukuřice je výborná. A pak si ven takhle kus to nějakém a smíchejte to všechno do toho. A máte jídlo. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Pak to všechno upeďte. Chuť to natáčíš. Jo. A pak ještě jsem chtěla říct, si to můžete popepřit, protože pepř je taky super. A pak můžete u toho odpovídat na otázky na Asku. Na co se nechtejí. Takže podíváme se. Jaký má Niki Instagram? Niki má Instagram nicole_e. Mm-hmm. A já mám Instagram Lucie. No zase nikdo se na to neptal. Lucka, ako sa volá škola, na kterou chodíš? Škola, na kterou chodím, sa volá Vysoká škola finanční a správní. Jak budete trávit Vánoce? Vánoce budeme trávit s rodinou. Nemáte v plánu udělat teď někdy video krvm? To nevím, co znamená. Takže asi ne. Vánoční make-up a outfit? Možná jo. Jestli chcete vánoční make-up a outfit, tak napište do komentářů. Stíháte při svém vytížení vztahy a přátelé? Přátelé stíháme, vztah já nemám. Niky, stíháš i svůj vztah při svém vytížení? Stíhám. Jak vznikla vaše láska k módě? Velmi postupně. Ani nevím, ale jako mě už od malička bavilo kreslit a dělala jsem si různý návrhy a takhle s kamarádkama jsme dělali modní přehlídky vždycky. Ale pak nějak prostě nás to začalo bavit víc a víc. Už se mi vaří kukuřice, takže ještě stihnu odpovědět na jednu otázku. Tak to ještě budeš muset napsat všechno na ask. No, možná. co ještě tady? Jaké akce vás čekají v nejbližší době? Nepište, ať se necháme překvapit. V nejbližší době večer jdeme bruslit a příští týden nevím vůbec, co nás čeká. Luci, co většinou svačíš? Většinou svačím ovoce.
nebo čokoládu, nebo cukroví, nebo sušenky, a nebo porci normálního jídla. A to je pro dnešek vše z Ask a Cup of Style. A já se jdu najít. A je to na stole. Mega rychlý jídlo. A já už mám hlad. Ještě natáčíme náš pokoj a podzimní dekorace. Anička, jsou hotový? Naše video o vánoční dekoraci taky. A takhle to vypadá, když se uklidíme. Jupi. A takhle už to taky zůstane. No. Aspoň na pár dní. A podívejte se na krásný kvetoucí čaj. Ten jsme dostali od vás. Dokonce jsme jich dostali víc, ale úplně krásný. A teď mi to nezaostřuje. Už. Děkuji. Děkuji. Kam jdeme, Niky? Luci, jeď! Už jsme doma. A to je pro dnešek všechno. Myslím si, že jsme měli zase docela dobrý nabitý den a uvidíme se zítra. Ahoj! Ahoj všichni! Dneska pro vás máme další soutěž, a to soutěž o tyhle ty tři poukázky. Znamená to, že budeme mít tři výherce. Poukázky jsou do Lindexu a určitě za ně seženete krásné věci. Jak se soutěže zúčastnit? Dejte video thumbs up. Do komentářů napište nějaký váš vlastní komentář a připojte e-mail a nezapomeňte dát subscribe našemu kanálu. Tak jo, uvidíme se zítra. Ahoj!